Tak asi tím, že jsme první třetinu se trošku šetřili, tak jsme měli síly ke konci. První třetina nebyla z naší strany vůbec ideální, takže jsme věděli, že to musíme zvednout a naštěstí se nám to povedlo a i s tím výsledkem něco udělat. No. Chci říct, že vlastně my jsme skoro jediný útok, na který se nesáhlo už delší dobu, takže je to na nás i znát. Takže se čím dál více hráváme, rozumíme se i mimo let a asi to je i tohle důležité, je to na nás vidět a teďka nám to klape, ale neřekl bych, že jako to táhneme jenom my, to určitě ne, ostatní liney hrajou taky super a celkově ten tým teďka šlape. Tak pro mě ten moment byl docela emotivní, protože jsem byl na ledě při tom vyrovnávacím gole 3-3, kdy jsme v oslabení dostali, já jsem tam ujel, nějak jsem tam, nevím, co jsem tam předvedl, ale oni to hned obrátili a dali z protiútoku gol, což mě samozřejmě žralo, no, ale naštěstí se to povedlo ještě obrátit a dobře to opadlo všechno. Honzo, i ta oslava po zápase v kabině byla hodně hlasitá. Jste teď úplně v pohodě jako tým? Tak hlasitá byla i z toho důvodu, aby to soupeř trošku slyšel a cítil, takže to bylo i z naší strany trošku provokace. Doufám, že jsme je tím naštvali a vždycky proti Brnu ta výhra je super. Ty jsi dal dva góly ve dvou zápasech, šlape vám to jako lejně, ale emotivně vypadáš stále furt stejně, ale předpokládám, že asi máš radost s tím, jak ty výkony jdou nahoru i celý pětky. Určitě mám radost jak z naší liney, tak i z našeho týmu, že prostě sbíráme ty body a tak nějak se snažíme upevnit tu naši pozici, což je hrozně důležitý. Takovou třešničku na dortu byl vlastně ten poslední gól, kdy David Kaše přenechal Romanovi Horákovi. Ten gól je to ukázka toho, že jste opravdu tým a že tady opravdu nikdo nehoní statistiky. Určitě, já si myslím, že tohle je jedna z věcí, která nás drží a vlastně nás posouvá i dál, takže jak říkám, stojíme jeden za druhým a tím i ty výsledky přicházejí.